Umučení Ježíše Krista podle Marka.
Yeah.
skoruną na ławie, tylko my się szyka. Thank you.
Rozpívali se mu i velkněží a učitelé zákona. A tu byli ho i ti, kdo spolu s ním byli pokřižováni. Dne 12 hodin nastala dna po celém dne, až do 3 hodin odpoledne. Ježíš Boha rozdílil. Bože můj, Bože můj, proč jsi mě opustil? Stop.